Vážení a milí přátelé, prožíváme bezesporu v těchto dnech velmi vážnou dobu, a to proto, že nedaleko našich hranic zuří válka. To si nemůžeme zastírat a nemůžeme říci, že se nic neděje. Děje se. A současně se možná i v nás ozývají otázky, jak je to vůbec všechno možné, jak to všechno máme jako křesťané, kteří věříme v Boha, kteří doufáme v Pána Boha, kteří milujeme Pána Boha a chceme milovat a mít rádi také naše blížní bratry a sestry. Jak si to i my máme vysvětlovat a jak je vůbec možné, že válka na tomto světě, v této době, v této současné moderní době může někde vypuknout. A třeba se i někdo ptá, proč to Pán Bůh dopouští? Proč to Pán Bůh dovoluje? Proč Pán Bůh nezasáhne? Možná, že jedna taková odpověď se nám nabízí na tyto otázky. Pán Bůh nám dal naprostou svobodu. Pán Bůh nevyprovokovává války. Pán Bůh jen nechává člověka, aby jednal. A my se můžeme rozhodovat pro dobro, ale bohužel i pro zlo. My nyní v této chvíli nemáme prožívat zoufalství, právě protože máme víru v Boha a naději v něho. My se máme modlit za všechny trpící, za všechny, kteří válkou jsou postiženi, ale máme se modlit i za všechny ty, kteří tyto rány, tu válku způsobili. Máme se modlit za ně, ne proto, aby ještě sílili v tom svém třeba zlém nepřátelství, ale aby se obrátili, aby se změnili. A to Bůh může učinit, může zasáhnout vnitru, v duši každého člověka.